Čau, já se jmenuji Smeky, já vás vítám už dalšího videa na mém kanále a dneska tady máme video z fanouškovské série, dneska je to díl číslo 7 a dokončíme dneska zrcadlo, takže máme tady poslední střep. Tak. Jo, je to hotový, dobrý, ok. Tak to bylo trošku zmatený. Odjedeme dneska celou touhu, je Gold Event, takže bych to přeskákal dneska takhle hezky na video. Přes hodiny a potom, potom jestli nám padnou nějaký třeba houby, tak bychom ještě mohli zkusit nějaký podzemko, ale si moc nepočítám, doufám, že teda odjedu aspoň 300 touhy a můžu tady projít nějaký gemy, protože mám jich tady zbytečně hodně, tam se podívám, jestli nemůžu třeba někde nějaký vyměnit, tak můžeme tam hodit takhle trošku lepší. A včera ta video nebylo, za to se omlouvám. Snažím se točit každý den, ale hold, není každý den posvícení. Tohle bychom možná mohli koupit, protože tam je jako o dost víc brnění. A mám to nějaký zasekaný, mi přijde. Všechno pozdě. No tak počkej. To je výdrž, takže tam hodíme určitě sílu. Proč ten gem se tam nedá hned? A dost. Takže jsem zpátky a musel jsem to restartovat, toho šíka, protože itemy se prodávaly pozdě, gemy se měnily pozdě, takže měl jsem to nějaký celý zabržděný. Každopádně já vás tady vítám, budu moc rád, když na video hodíte like, tak tež budu moc rád za odběr, protože jedeme na 1000 odběratelů, už nám moc nechybí, chybí nám myslím asi 55 odběratelů, což by mazec, nikdy na začátku by mě nenapadlo, že se můžeme tak rychle, už natáčíme přes rok, ale že bychom se k tomu mohli někdy dostat a jdeme tam odjet takhle touhu. Budeme brát nejkratší questy na nejvíc goldů a aby jsme měli největší šanci, aby nám popadaly houby. Je teda sice blbý, že ten quest trvá jenom minutu a já ho přeskakuju, ale co se dá dělat, prostě musíme to proskipovat. A vody tady takhle hezky touhu. Jako goldu to dává fakt jako požehnaně, jako 35 tisíc, už mám, to není vůbec špatný. A budeme potom vylepšit staty, mám teď třeba ten quest. OK, epic, OK, dobře. No, ne, že by sám hodil, možná kdyby měl soket, tak by sám hodil takhle, ale bohužel. Takže ho prodáme, takhle sám nehodím. A vezmeme další quest, bych vzal třeba ten. Mrkneme dneska na celý cech, zkusíme nějaký podzemko. No, můžu ukázat vlastně podzemka, který jsem sundal včera. Včera jsem sundal vykráče hrobu, docela na pohodu, padl ten epic, paráda. A potom jsem sundal bažinýho válečníka, ten byl taky v pohodě, no i když všichni mi nechali jako docela málo. A sundal jsem i tady bose, buď celou pežníku. A ten padl jako hodně v pohodě, to jsem měl ještě půlku životu a padl tenhle epic, který jsem prodal. A z hospody mi včera ještě padly tyhle ty rukavice, takže konečně máme aspoň takhle dva epiky. To si myslím, že je fajn. Hodíme si takhle quest, možná můžeme tam mrknout na ten cech, takže já už jsem level 63, skoro 64. Dále tady Lomu 16, zdravím těm. Brut 72 level, má 36% boom, na to nějak kašle jako já, no. Já mám skoro 40%, pořád jako jsem se k tomu nedokopal. Jarda, teď se k tomu vrátil, měl 4 dny pauzu, takže doufám, že už bude klikat teď. Hoch mi už je 113, takže to je úplný blázen, má skoro full epic. Megilian je 102, Patreas 88, album trošku horší. Anibal krásně 81, 70% album, paráda. Fainor 72, album taky v pohodě. Dennis 210 má 68% album, takže taky v pohodě. Další je tady Road to Top 1, 65 level. Jako pěkný, všichni tyhle lidi jsou větší levely než já, tyjo, takže mazec. Tohle 64, 45%, taky fajn. Radiošek 56%. Moody, taky si myslím, že dobrý. Profinoob. Silvanas, já to vemu už trošku rychleji, takže Včela, Hej ty co chceš, to má taky dobrý album, Random Man, Venticek,
Vojty, Hrubasek, Bešigo, Pivní Pupíček, Friend Michael, Pupy, ten má taky docela v podíl album, 58%, Weber 38%, Kubina 47%, Baldur 24%, Riru 67%, to je hodně, hodně pěkný. VBNM 21%, Simon 32%, PPG 44%, taky dobrý, nebo 41%, sorry. Kirox 31%, UAI má 36%, Jinouš má 38%, taky dobrý. Jakubis 20%, OK. Scarface hodně dobrý, na level 40, 55%. Janko Hrasko možná trošku zvednout, když já nebudu nic říkat, jo, já mám prostě na levelu 63 album, ani ne 40%, to je úplně hrozný. Povím tady Mara 555, Koi, Ricardo More, Mavar, Kinix, Dany, Mrtvolman, Polky už tady nebyl 3 dny, takže když tak bychom ho vyměnili, pokud tady hrajete, tak vás rád přijmu. A Danger 852 je 23. Tak, my už tady máme hotový úkol, tak a pokračujeme určitě dál, musíme, ať se práší za kočárem. A jdeme na další questy, máme tady 5-minutový quest, tak to hezky bevem takhle. Dále bevem takovýhle. Jako je to škoda, je to na jednu stranu škoda přeskakovat minutový questy, tak jako co si budem. To asi není úplně nejlepší, ale tak na video to uděláme, protože musíme se potom pořádně vylepšit. 58 000 goldů už mám, to je dost pěkný. Bych potom musel ještě zvednout ty bonusy, no, ale na to nemám houby, no, jaksi. Takže to potom zvednu, až našetřím houby. Dáme 5-minutový quest, takhle. No, nevím, jestli to odjedeme dneska celý, protože to bylo asi na dlouho dneska. Ale dokud to půjde, tak bych asi něco odjel. Tak, takže 2,5 minutový, 5-minutový quest, paráda. Už vám doporučuji taky jet nejkratší questy, protože většinou se to potom nasčítá, máte za to víc goldů a víc XP a hlavně pak, když jsou takhle zkrácený, tak trvají jenom minutu, což je taky dobrý, anebo půl minuty, když máte ještě svitek. Což já tady zatím nemám, ale chybí mi dva levely, takže už bychom mohli mít čarodejnici pomalu. Tohle by bylo dobrý, kdyby to bylo na sílu, ale takhle bohužel. A houby nám vůbec nepadají. A hlavně máte šanci, že vám popadá co nejvíc zub. A to se mně tady úplně zatím neděje. No, nevadí. Jako doufám, že ta jedna houba padne, ať aspoň odjedeme celých 300 touhy, protože tohle už je poslední den Gold Eventu. Takže by bylo dobrý docela, aby jsme odjeli 300 touhy. Myslím, že první den jsem měl asi jen 200 touhy. A jinak včera jsem měl 300 a dneska snad doufám taky, jako jo, zase už to nebude dělat takový blef, jestli pojedu 280 nebo yes, tak tahle zbraň ovšem o 20 větší damage, no tak tu si berem a dáme do ní asi sílu, s tím, že bychom někde vyměnili ještě gem na výdrž asi. Někdy bychom ještě svopli gem na výdrž, třeba. Tohle je taky lepší, jo, tohle bych taky mohl vzít. Tak ale se musíme dát výdrž určitě, na 100%. A ještě výdrž dáme někam, ještě někde ji vyměníme za nějakou horší sílu. No, třeba tady. Tak, teď to máme docela dobrý, si myslím, dobře je rozložený. A dáme ještě tenhle quest a mrkneme se nějaký to podzemko. Jestli máme šanci, mám tady jenom jeden free pokus, takže jako měli bychom toho dobře využít, protože houbičky nejsou, no, prostě. Tak, vem tohle a vylepšil bych trošku tu výdrž. Nemám teda elík na výdrž, to bychom ale mohli zkusit takovým tím protáčením, tímhletím bychom to možná mohli zkusit získat. Red Goldu máme fakt jako dost. Takže můžeme zkusit, jestli nepadne třeba. Ale ten by sám hodil dost. No, 115 výdrže, tak to berem. To je taky lepší. Tak, tohle to je horší gem, ten můžu prodat. Už jsem tady docela místo uvolnilo, jo, to jsem ani jako nečekal.
A bohužel, bohužel, tohle už je všechno za huby. To není dobrý. Tak dáme ještě třeba do 50 tisíc, dáme ještě do tým, do výdrže. A zbytek dáme do síly. Tak teď to všechno hodíme do síly. Musí být, prostě musíme to pořádně nakorbit. Už máme 740 pozici. To není vůbec špatný. A jo, jsme vylepšený, ale myslím si, že bez té výdrže to asi nedám. I když by se mi to líbilo, ale uvidíme. Třeba za Eniorexe bychom ještě mohli dát. Protože máme tu novou zbraň, tak uvidíme. Je to silák, dobře. No, tak tady záleží, jestli... No, jestli... No... Nic. Tak to se nepovedlo. To se ovšem nepovedlo, ale nevadí. A máme tady další zbraň. Ok, já ta je horší, tak to už nechcem. Já už to nechám bejt, tu hospodu. Dneska by to bylo všechno. Ukázali jsme si zase celý cech. Máme teda už 10. podzemko. Bonusy momentálně vypadají takhle, takže už jako docela pohoda. 100% pomalu. A 408 litířů si myslím, že je taky fajn. Schválně se podíváme, jak jsou tady na tom cechy. Takže třeba Crazy Monkey mají 271. Okay, to by mě schválně zajímalo. Potom je tady 50 lidí v tomhle cechu. Ty mají 591. OK, ale tohle bych řekl, že je nějaký multi-account, ale... Protože jako dávat se takovýhle niky, no ovšem, to nevím. To si myslím, že si někdo založil víc účtů naraz. A na který bychom se tady ještě mohli podívat, tady na ty 341, ale myslím si, že máme třeba pátý nejlepší rytíře na serveru, jsme tady 11. Ale to se časem podle mě zlepší a dáme se ještě takhle hospodu a já bych to tady ukončil, doufám, že jste si video užili a já se budu těšit u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj, haha.